Blahoslavoha všem. Vítám vás u své první bitvy s legendárním strojem ve World of Tanks. EV215B 183 alias Hvězda smrti. Konečně expení dokončeno. Pravda, za pomoci slušných fríček, jak uvidíte ve videu na Tortinu, protože jinak bych Tortinu neodexpil za 47 bitev. Nicméně je na čase vypustit tohle monstru, co má 182,9 mm penetrace s 230 poškozením. 1312 až 2188 do bitvy. Jenom jestli něco nehodím, co by se mi mohlo hodit. Hele, já tady hodím asi to. Tady asi hodím si jedno doměřování. Ať to doměřuje trošku slušně. A tak. Četa, aha. Se mnou jezdili kluci a pomohli mi do expit Tortinku. Dámy a pánové, druhej čuník z toho ze tří je u mě v garáži. Quite nice matchmaking. Hvězda smrti. Ty vole, nemůžu uvěřit, že tady tohle už mám teďko. Přitom ještě předtím, než samozřejmě byly buffnutý ty a buffnutí ta druhá linea v tomhle peči, tak původně tam měla sloužit jako místo, kde si vytrénu posádku pro tohle monstrum. Nicméně, jak si za měsíc by měl být peč a hvězdička by měla být vyměněna. Tak to, tak jsem si říkal, ne. Obětuju posádku z Cromwella, proto taky mám tři perky, za což jsem rád. Na většině posádky a samozřejmě to, jak jsem celkem rychle přeskakoval a hlavně Tortinku jsem pořádně neexpil, tak to není tak dokonalý, jak bych chtěl, ale to se časem vytáhne. Takže, jako jo, jsem nadšen, že mám tady tohle. Ale samozřejmě to, že VGčko opravilo matchmaking, platí, protože vidíte, že je proti mě střevo, což je samozřejmě přesný ekvivalent tady tohohle stroje. Já si pustím zvuk víc. Ať to není tak potichu. Že jinak, že jo, aha, náš letík. GF-ko, tak se rozebr. Němec, 27 000 bitev. A 792 VN8. 47% win. Co se týče Gandalfa, tak 0,6 poškození, že to znamená, že ze svých HPček, kterých má 1100, udělá za bitvu průměrně 0,6. Takže když si to dáme, tak 0,6, dobře, takže když z 1000 je to 600 a to je 60, takže průměrná damage za bitvu je 660 u toho cápka. Tak jo. Je bokem, on je bokem. Já ho minul. Ty vole, já ho neinstakilnul, ty vole. Můj první možný instakil s hvězdou, hned první rána a já to posral. O, prototyp, ne. Typ ho probil. A měl standardní hečko, debil. Tak, stál ten trade za to, jako ty jsi mě probil. No, proto. Dobře, takže 1200 damage za spoustu kreditů. OK. Jestli teďko
Tohle bude jeden z nejhůř použitých hečů u Ever. No, takový rozpačitý, hlavně jsem nejvíc zlamil tu absolutně první střelu s hvězdou. Takhle na tom, na publiku. A druhá třída 10 000 do mínusu. Tak to jsme munice a pás. Jsem byl hodně smutnej. Tohle nechápu. A ten jak by si odsouval, aby se zachránil. Krásně byče potahal, no. Ale mám, jsem první jak zpět díky asistenci. Ale jo, takhle to má krásně vypadat. Na topu desítky, když to je. Pak nějaký ty devítečky. Co, kdo se nechal zavěř? No, 40. A tak ten měl 90 asi. Ten se opravdu nechal zahambit. Ale jako u nich je, vidíte, jako jejich tým, jak se neexistoval. 5-5-5, no. Jeden snipe, nějaká assist. No až 30 000 za munici, to znamená, že je to opravdu 8 000 už. Že už to není 8 800. No jo. Jinak je zajímavý, že i standardní hečka stojí 1900, když se koukneme na vlastně špekatýho bratříka, bratrance z Německa. A tak tam stojí 1400, no je to levnější. Ale jinak, hvězda smrti. Jako tenhle moc se mi líbí, jak to zmizí. Jako jsem rád, že jí mám. Nicméně jsem zvědavý na to, co přijde místo ní. A hvězdička mi určitě zůstane v garáži. Jako, nevím no, nechat si tohle nebo si dát optiku. Toť věčná otázka. Taky můžeme se kouknout vlastně porovnání vozidla z garáže, tak takhle přidáme, tak dáme konfigurovat, necháme to, co mám, s tím, že tady bude to vyladěné zaměřování, hodíme plný tohle a dejme tomu, že místo tohohle bych používal tohle, tak se dostaneme přesto. OK, tak se dostaneme a
Škát a i... Ne, ne, tak koukám, že se to neuložilo, že jsem to udělal jako obvykle blbě. Tak a tady hodím... Tak, použít a teďko místo tohodle bych dal... Ne. Tady bych použil optiku. A já si tady ještě přihodím jednu hvězdu, abych nebylo málo, s tím, že tahle bude bez toho. Bez papání. Tak jak to je. Jako asi ta optika, přičemž to zaměřování. No, možná jsem kadám optiku, ale víte co? Já tohle demontuju, dal jsem optiku, protože prostě můžu a dohled kraluje. A dám ještě jednu bitvu, protože tam ta byla taková nic moc a neviděli jsme one shot. Kvůli mojí debilitě, protože jsem špatně zamířil. Ale tak uvidíme, třeba druhý pokus bude lepší. Nebo to totálně failnu a vystříhnu to a hobby mi se v garáži, řeknu, že to byla totálně extrémně debilně zahraná bitva ode mě. A ukončím tohle video. Nic moc stran. Mapa a strana taky. A co teď s ním? Nevím, jestli snipit. Jako tady tu optiku zrovna nevyužiju, tak. Tak moc no. Hele, jako odehrána jedna bitva a už mám 55% win s tímhle strojem. Jako je jasný, kdo to absolutně šéfuje, tuhle hru. Když za první hru už má prostě 55% win. Překonávám statisticky nemožná čísla. Too slow a bez přebití. Watch 160 a 62. Ale veze to. A nekrosne. S ním se nechci úplně přistřelovat, co je nesvítilo. No, E3. Tak jako s tou by jsem se ne... Dobrý, E3 svítí tady, nesvítili teda jak Panzer, Hvězda, Grylus. Ano, jedeme za tebou, máš za sebou dvě světlé modré hvězdy. A před sebou jednoho jak Panzera. On vystřelil, jak Panzer vystřelil. Kurva, hvězda. Já tu hvězdu si prostě nechám v boku. Já tady prostě potřebuju se dostat tak, abych... Dobrý, to je chrán. Hele, vystřelil. Jako vážně to naúhloval, takže neprošlo, jo? Ale když ho udržíš na treku. Au, veze to. To nebylo pěkné.
I když bych si rád one shotnul třeba to. To. Opravdu tady tohle jako semka. Ještě, že jsem to nedokreslil. Už vím, co by si jiný představil. No, tak tohle nějak nevím šlo, ale ten snapshot byl pěkný. Jako bohužel tady samozřejmě jak Panzer a E3. Můžeme se na ně kouknout. Gratuluju hráči Česnečka za nejlepší kampaní Forever a to samý taky ABC a AC Battery. Těm dvěma gratuluju k naprosto nevhodnému kempu, no. Jako bohužel tam je, pardon, to jsem nechtěl. Je to jenom dlouhá načítací obrazovka, nebojte. Tak. Chtěl bych poděkovat za to, že jste se koukli na tohle video. Viděli jste jeden hash průboj, jinak nic extrémního. Rád za každý pověc nahoru komentář či odběr. Pojďku videa naleznete vše potřebné a u dalšího videa, což by měla být zase něco, buď Rise Driver, nebo Zaklínač. Aloha.